Dneska tímto videem navazuju na setkání, které proběhlo v Praze. Dindy, se mám ráda. Děkuju, že jste přišli a děkuju za všechny ty ohlasy na naše trička a na naše tašky s takovou vlastně jako krásnou afirmací. Mám se ráda. Ono to vzniklo tak trošku náhodou. Ta trička měla být jenom pro tým a tyhle tašky měly být bílé a úplně jiné, ale prostě chyba se vložila. Vznikly takovýhle, myslím, že krásný a stylový tašky. Byť jsem černý fakt nechtěla, ale vlastně ten ohlas je krásný, moc se vám líbí. Tak jsme se rozhodli, že dáme i do našeho e-shopu pro všechny z vás, které jste nemohli na to setkání přijít. Takže budeme určitě s tématem Mám se ráda pokračovat. A to nejenom 23. února v Avionu v Brně, kde se zase potkáme. Pak se potkáme ještě 11. května v Olympii v Plzni. Ale určitě to téma budeme pravidelně připomínat všem ženám, které jsou sebevědomé, anebo minimálně jsou vědomé v tom, že mít ráda svou rodinu, své přátelé, svou práci a i sebe je zcela přirozené. Jsou vědomé, že vlastně naše krása je v té nedokonalosti. Jsou vědomé, že být svá se všemi chybami a minulostí je zcela přirozené. Pro mě mít se ráda je právě o tom vědomí, sebevědomí, kdo jsem a kým chci být. A vlastně jakou ženu chci v tom zrcadle vidět. A já bych si moc přála, aby se to téma Mám se ráda, aby jsme ho měli častěji na prsou. Čas mě děsí, když potkám ženu, která má tady na prsou napsáno fuck. Já moc s těmhle vtipným názvům nerozumím na prsou. tak si myslím, že tohle afirmace, která nám sluší a pomůže nám víc, a budu ráda, když nás bude víc a když se tomu tématu budeme věnovat společně a nejenom na těch setkáních, která děláme. Mimo jiné máme tady krásný dcer, Moje cesta rokem s Gábinou, se kterou jsme se domluvili na spolupráci, takže mimo jiné budeme podporovat i podnikavé ženy. Tak třeba pokud máte i vy nějaký jako fajn produkt, který by se hodil v naší kolekce, tak mi napište. A mnohem víc takových jako radostí, které nám připomenou, že mít se ráda je fajn. A tak sledujte náš e-shop, my to tam budeme dávat postupci, které nám přijdou fajn, anebo třeba i to, co nám píšete, že by tam mohlo být. A budu se snažit, aby to bylo vždycky minimálně české, s českou výrobou, s českým materiálem, a aby to bylo třeba i eko a bio, aby jsme trošičku s tím mít se ráda podpořili i dobrou věc pro naši planetu, takže rozhodně tam nebude nic plastového. No a mimo jiné tam budou tyhle hrničky, Jenny si tady sedla hezky, promiň, Jenninko, já tě to vezmu, že jo? Vzít si domů trošku lásky, třeba v podobě tady těch polštářků, které už teda na e-shopu jsou a jsou tam poměrně dlouho, takže taky víme, že se vám líbí. Tak to je jedna z takových jako radostí, kterou se budeme snažit šířit. A já strašně moc mluvím, takže vám teďka tam naše šikovná Bára střihne to, jak probíhalo focení právě těch produktů, které pro vás všechny připravujeme, postupně uvidíte na našem e-shopu. Takže mějte se rádi. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm